Zdravím lidi, zdravím vás u nového videa, dneska si zahrajeme Rivals společně s Fexusem. Ahoj. A dneska budeme hrát 3 kola Rivals, takže jdeme na to. Já se tě rozbít. Jo, takže dneska budeme hrát 3 kola. Dneska budeme hrát 3 kola. Abych dal arenu. Jo, arenu. Budeme hrát 3 kola a kdo vyhraje ty 3 kola, tak je prostě lepší než ten, takže já zkusím toto. Tak. Já jsem granátometek, nebo spíš granát. Ne, pay to win, ne. Nemám pejtu granát, Easy. to je dobrý. One tap. Neboj se. No, jako ono je to tak lidi, že Fexis prohrává a on se rozjede na konci, on to vždycky comebackne. Mi to nedělá problém, comebacknu tady teď. Dobrý, kámo. Urangazr. Headshot, no scope, bych mohl zkusit, protože... Ty vole, že jsem mu nedal ještě jeden hit. Tak, jdeme na to, jdeme lock in, čate, lock in. Login. Logout. To bylo těsný. Doufám, že neslyšíte moji klávesnici, ale neměli byste. Já to taky neslyším, ale... Ty jsi vzal assaultku, tak to bolí, Fexis, to bolí. Tak, jdeme. Protože já do té klávesnice strašně moc bouchám. Tak nebouchy do klávesnice. Halo, proč to nejde? Potom si můžu zkusit dát assaultku jak Fexis, protože já s assaultkou tak... OK. Budeme shiftovat. Dobře. Sniperku a... Kámo, proč zase? Proč mi řekni? OK, máme oba dva sniperku, což jsem nechtěl. Pape, já tě rozbiju jak... Fakt? Ano. Ti dám headshot. No scope. No. Tak teď si připrav na ohýnek. Takže máme 2-2. To bude zajímavý. Takže dám tady ty vele... No dobrý. Jo, aha, jsem debil. Já nevím pokládat jumpery, vole. No já neumím s nima pracovat, kámo, já s nima vůbec neumím s těma jumperama. Už. Já jsem to dával v levým... A tak si ty hraješ jak největší rakovina, ty vole. Ty vole. Shiftujeme se, máme taxík. Budeme hrát mapu na blízko, což je táto. A budeme hrát mapu na dálku, což je Big Crossroad. A potom budeme hrát mapu, kterou chceme. Yes, sir. Ty mě kámo přiletěl, mi super skočil do náruč. Superman. Dobře. Počkej, já mám zapít tvoje sdílko, asi si říkal, proč jsem šel 3krát. Ježiši, kámo, jsem nechal sdílko. Vlastně to je špatný, že jsem si nechal sdílko. Kámo, se nedívám na tuto hru. Fakt, Fexis. Proč bych se díval, když se ještě vidím, kámo. Já neumím moc s tím nožem, to byla chyba si ho vzít, no. Kámo, takže první hra 1-0. Yes, sir. Takže teďka budeme hrát mapu na dálku. Takže Big Crossroad. Big Crossroad, kámo, let's go. Kurňa. Tak a ukážu vám ten největší skill, co mám, což je 0. Já nemám skill, neboj se, kuku. Cože? Okay, to bylo strašně creative. Já si asi... Úplně si... Sniperka je důležitá. OK, Fexis má co? To mě dal žádný boost. OK, já bych si měl nějaký fond. Já to si vzal kataníku. Co jsi tam? Kámo, já ti říkám, když jsem před videem, já vám řeknu něco lidi. Já jsem před videem hrál, dal jsem Fexisovi 5-0, teď nejsem schopný ho ani jednou zabít. To není pravda, brácho, nedal jsem ani jednou 5-0. Kapo, nevymýšlej si. Tak můj aim je teda fakt výborný.
Bum. Kámo! O, OK, dám comeback, kámo. Já si vezmu jiný loadout. sir. Takže bum, bum. A už jste se rozjel, tyva, už jste se to... Já jsem nehodil tak granát. Doufám, že to neslyšíš, ale podle mě jo. To neslyším. Neslyšíš to? Já slyším. Slyším motorovku. Bum. Ne! Kámo! Kámo! Ne! Já jsem tě trefil první, to ti říkám. Tak já se směl trefil jako pro ní se tě zabil. Okay. Lidi, já umím dávat comebacky. Kámo, sloup. Pom. A chapa čipa, pa čipa, pa. Chapa čipa. OK, co si bylo myslel? Kámo, co jste s tou motorovkou? Ty vole, 4-0, ale tak kámo. OK, Comeback. lock in. Kámo, logout, ty vole. Lock in, kámo. To mě neříkej, že Fexy z mě porazí. Tak. Tak. Headshot no scope. Headshot no scope. OK. Jsi brácho. Možná máš víc odběratelů, ale já mám víc skill. Rivals. Pom. Dobrý. OK, já mám teda hrozný skill, nebudu lhát. Já už tě, no dobré, já jsem tě neviděl. Yes, kámo, yes. Mám 254 ping, což je úplně na hovno. Ty jak máš to ping, on 27. Tak. Ty vole! 5-0. 5-0. Takže 5-0 to nebylo, ale... Fexis teďka vede 2-0 nad Atoxem, takže nade mnou. Jestli to teď já jako jestli nedám nějaký comeback, tak se strapním z Battleground debile. Okay. No, takže se strapním v mojím videu a Fexis vyhraje. No, to nebude dobrý, ale já se budu snažit, jo? OK, já teďka půjdu jako svině. Ne. Get out. Dobrý, já něco tady dělám. A Kamo. Co? OK. Dobře. Minigun. OK, vezme, já budu dávat rovnou věci. OK, RPGčko, no dobrý. Takže ty mě ještě zesměšníš, jo? Jenom sniper RPGčkem, bracho. To mě nedáš, to ani náhodou, brácho. Ne. OK, já budu muset změnit loadout, tak... OK, Jsem kovboj. Kovboj s Candy Cane, vole, revolverem. Měním loadout. Taky. OK, mám kuš. Dobrý, jsem kušostřelec. Tak. Nice. A poslední bom. No to je dobrý. Bom. Ne, takhle. Tak tě budeme spamovat, prostě tento asi. Přebíjí. Oh. Dobrý, já prostě rozstřem. Kamo. Kolik chceš? Mohl bych tě střílet. Mohl bych tě střelit. No dobrý. Dobrý, 2-1, musím to vyrovnat, kámo. OK, katana byla Okay. chyba. Assault rifle. Můj... OK, mám nůž, tak to je shit. Ale umím s nožem. Tak. No dobrý, já si nic neumím, kamo, já se postravím s tím nožem. Ty za mnou, jo? Tam ty náboje. Ty budu dělat takovou strategii. Pro ty. Čůrat. Co? Co to již dal? Kde jsi? A už neviděl. Jo. Nožičky. Kámo, ty jsi mě dal s nožem, tak a teď mě potopil.
Ty jsi mě potopil. Se nechám to stejný být s tím nožíkem a chci aura farmit. O, já jsem kámo úplně se strapnul, to ti říkám. Ok, já jsem si vzal... Dobrý, kámo, co robím? O, Mně se to laguje, já mám lagy. Já měl lagy, kamo. To mi neříkej, že prohraju. Ne. nejlepší počítač na světě. Berou, že ty lagama posedlí. Ok, to counter by bylo, tak jsem aura farmul, tak prase. Kam jsi jel? Po bobech tady, kdybych jestli ty vole, to nebude dobré, já si měl jít aspoň nějaký movement. Dobrý, kamo, já tě nechávám úplně. Kámo, prosím, musím to kámo. Bro na mě emotuje. Ok, vezmeme luk, vezmeme tohle, knife a freeze. Ok, tohle je dobrý. No dobrý. No. Tak já jsem špatný jak. Kámo, já to já jen tak dávám teda. Kolik? No dobrý. A to já to prostě budu skočit, to je jedno, já to dám. Ne, kámo, ani náhodou, to ti říkám, že ne. Tak to ne, trápele. No ale můj aim je, kámo, to já taky nic moc, ty vole. Tady moje babička má lepší aim. Babička nemá aim právě. No, právě. Nech babičku na pokoji. Co? Tak, Easy. tak a Fexis vyhrál všechny hry. Můžeme jít ještě jednou, jakože taková... Pojďme ještě jednou, jako tak jenom ještě side jednou. job. Jakože ze srandy, jo, schválně, jo, jestli to byl můj skill, nebo že jsem se soustředil. Kámo, půjdeme nůž versus nůž. Dobře, nůž versus nůž, jo, takže knife on. To to možná stechnu, protože já neumím s nožem, ale teďka jsem naigovaný a budu se snažit to dělat. Tak to jo, tak to je crazy. Tak. Počkej, kde je ten nůž? Já jsem si vzal loadout, který je dobrý na nůž, jak svině, ale. Taky. Bom. A Ty kráso! dobrý, já jsem úplně najetej. Takže teďka je takový battle, kdo vyhraje s nožem, no. Sir. Tak to Ale s ne, nožem. ale ne. A s nožem bych měl vyhrát, protože s nožem jsem mega. No. Jako nejsem s nožem shit as fuck, ale... Jde svak. Tak, ok. Bre, cooked. Kam tohle video pojmenuji Fexis uvařil a Toxe s nožem. Ty drápale. To mi neříkej, kámo, že ty mě porazíš s nožem, který to... Já to umím líp s nožem, to ti říkám. Ne. Kámo! Ne. Kámo, tě rozbím s nožem a to s ním nehraju vůbec jakože. Dobře, takže tohle video asi nevyjde. Tak! Ne, počkej, to musí... Vyjde to video, ti říkám. Ne. Kámo, co to je za tvojí strategii, ta je úplně špatná. Není, akorát ty neumíš hrát. Jo, tak ty takhle, jakože toto, jo? Ne, v koru, já jsem to dělal omylem. A taky máš luk, ty vole, to slyším. No ano, mám skin. Ty kráso, ale já to vyrovnám. 3-0, nemůže tak skončit video. Co? 40. Pardon lidi za lagy. Ty vole, kámo, tak to bolí jak svině. Já rozbiju úplně. Já si neříkám, že ti tohle video totálně rozdrtím. Můžete jinak lidi napsat do komentářů, kdo je lepší v Rivals, jestli já nebo Atox. Hlasujte na mém YouTube kanálu. Wow. Do komentářů, bracho. Oh. Ty vole, 5-0. No, takže pro tohle video by to bylo všechno, protože Fexis mě dal to... Co si hodil hubu.
Fexis dělal totální nakláčku, takže tohle je všechno a zatím zdarec. Ahoj.